Pojďte se podívat na novinky z regionu. Dobrý den. Město Frenštát pod Radhoštěm představilo veřejnosti finální návrh revitalizace okolí místního kina, kde by mělo vzniknout nové nádvoří s hledištěm a mobilním pódiem určené k pořádání různých kulturních a společenských akcí. Přibude i nové interaktivní dětské hřiště nebo připomínka místních osobností. V červenci loňského roku proběhlo představení studie, která řeší novou podobu prostranství vedle frenštátského kina. Město poté přijímalo připomínky od místních občanů a nyní představilo veřejnosti finální upravenou verzi. Ony ty připomínky, i když jsou pozitivní, i když jsou negativní, pořád jsou to u nás, pro nás podněty, které mají obrovskou hodnotu, protože my se na to začneme dívat jiným pohledem. I od nás je to nějaká provozní slepota. My tady jsme každý den řešíme ty běžné provozní věci a ten občan to může vnímat jinak. Takže já za to moc děkuju té veřejnosti, že vůbec se zapojuje do toho procesu připomínkování a já věřím, že ten nový návrh vypadá mnohem lépe. V novém návrhu došlo k výraznému ubrání betonové hmoty a nová zástavba respektuje základy původní budovy, kde se dnes nachází dětské hřiště. Takže nebudeme se rozšířovat nikam dál s nějakou zástavbou hmotnou, ale spíše se bude rozšířovat ta zeleň, dřevo, posezení, budou se dělat zelené střechy, tak aby to bylo doopravdy komfortnější i z pohledu toho tepelného dopadu na celou tu plochu, protože víme, že teplota se zvyšuje, zrovna u nás je to skoro 7,5 stupně za 10 let a to bude dál, ta teplota se zvyšovat. A ten beton, nebo žula, nebo jakýkoliv kámen to akumuluje to teplo a předává dál, proto se tam snažíme dostat co nejvíce zeleně, která ochlazuje celé to prostředí. Celý prostor bude sloužit pro pořádání různých kulturních a společenských akcí. Jsou tam úpravy s ohledem vlastně na ten odraz toho zvuku, takže se tam udělaly různé dřevěné prvky, udělali se tam právě i ta zeleň, aby to pohlcovalo i ten hluk, aby se to neroznášilo do toho okolí, kde je bytová zástavba. V rámci projektu se počítá také s vytvořením nového interaktivního dětského hřiště a nádvoří připomene také významné osobnosti frenštátské kulturní historie. Nyní se bude zpracovávat projektová dokumentace pro stavební povolení a podání žádosti o dotace. Druhá květnová neděle patřila v Rožnově pod Radhoštěm tradičnímu koncertu ke Dni matek. Pod záštitou starosty města byl pro všechny maminky v sále společenského domu připraven zábavný pořad plný slavných muzikálových melodií. Já bych vám hned na začátku poblahopřál, pogratuloval k vašemu dnešnímu krásnému svátku. Dárek pro všechny maminky každoročně připravuje ve spolupráci s městem Rožnovské Téčko a nejinak tomu bylo i letos. V úvodu každá z žen dostala přání s básničkou podepsané starostou města. Dneska jako dáreček přijeli herci z Městského divadla Zlín s pořadem Procházka slavnými muzikály a zaspívají a zajímavosti ze všech světových nebo i českých muzikálů nám řeknou Petra a Radovan Královi. Chci jen někde svůj plácek mít. Jak svátek matek vnímají samotné ženy, jsme se zeptali před začátkem představení. Já vnímám, protože mám velkou rodinu, mám 7 prá a jsem tady šťastná. Mám 2 děti, takže jsou šťastnou maminkou. Děti mě hned ráno vinšovaly, takže je to takový krásný, úžasný. Tak jo, je to taková podsta pro maminky, že si to ty děti vzpomenou, anebo tady město si vzpomenulo. Na nás, na matky. No, dneska jsem měla slavit, syn měl přijít, ale jsem říkala, že jdu na koncert, tak přijde zítra i dcera. Tak jo, dcera mi vlastně přinesla už ráno kytičku. V České republice se Den matek připomíná už více než 100 let a jeho oslavy obvykle připadají na druhou květnovou neděli. Od května mohou rožnovští rodiče využívat služeb komunitního centra Puntík na nové adrese. To se přestěhovalo z obchodního domu Lás do společenského domu, kde bude mít lepší podmínky a možnosti využívat i ostatní sály nebo venkovní prostory v městském parku. V pátek 10. května se v rožnovském společenském domě slavnostně otevíralo komunitní vzdělávací a zábavní centrum Puntík, které je určeno především pro rodiny s dětmi.
Je to tady opravdu lepší i prostorově, větší, děti si můžou pohrát, můžou si i kuličkový bazének ve větším mnohem úplně užít, dokonce skákací hrady, co máme každou středu, můžeme nafouknout venku v prostorách kolem spoláků, jo, máme tady nádherné dva sály, které můžeme také využívat na nějaké aktivity, jako je baby dance, cvičení s dětmi dopoledne, prostě různé přednášky, jsme fakt moc rádi. Provozní doba bude každý všední den od 9 do 17 hodin. Vstup pro jedno dítě na 2 hodiny stojí 50 korun. Předtím puntík sídl v pronajatých prostorách obchodního domu Lás. A my jsme rádi, že společenský dům bude žít. A myslím si, že tady je velký synergický efekt v tom, že maminky mají možnost v případě krásného počasí s těmi dětmi vyjít ven k jezírku, k altánu, projít se parkem. Čili ta klidová zóna a to prostředí Lázeňské ulice a společenského domu k takovýmto aktivitám přímo vybízí. My moc děkujeme SVČ, že jsme se dohodli. Na slavnostní otevření připravili pracovníci střediska volného času bohatý program plný různých her, úkolů a zábavy. Chceme, aby se v Rožnově dobře žilo, aby se dobře žilo rodinám. Už na tom roky pracujeme. A před 4 lety jsme puntík otvírali v pronajatých prostorách. A mám radost, že dneska už jsme v městských a jsme v mimořádně útulných a povedených městských prostorech. A já se těším, až tady nebudeme jenom slavnostně otvírat, dneska je tady většina dospělých, ale budou tady desítky dětí, protože myslím si, že tohle místo je nejenom krásné, ale už ta komunita kolem a ten tým žije a že v řádu dní a týdnů tady budeme mít ten dětský smích, tu radost ze hry a z rozvoje a vzdělávání. 9 herců a více než 20 rolí v podání žáků Frenštátské základní umělecké školy. To bylo první ze 2 absolventských představení hry Cesta kolem světa za 80 dní, které se uskutečnilo ve zcela zaplněném malém sále Domu kultury. Než půjde opona nahoru, na dobrodružnou cestu kolem světa za 80 dní vzali diváky žáci dramatického oboru Frenštátské zušky. Je to vlastně další takový pokus rozvíjet dovednosti našich žáků. V té hře se zpívá, tančí, 9 herců hraje asi 72 postav, takže musí se rychle přitom měnit převleky, měnit polohy hraní. Takže z tohoto hlediska jsme tuto hru vybrali jako takovou probířskou zkoušku, co už dovedem. 6. rokem je členkou souboru jedna z letošních absolventek Alžběta, která ve hře hraje postavu detektiva Fixe. Je to takový trošku trouba a zároveň vlastně záporná postava, tím pádem vlastně jako je těžké nějak to jako pojmout. Ta hra se mi líbí moc, ona už byla, myslím, i jednou vlastně hraná jiným divadelním sborem od našeho pana učitele, on ji vlastně vybral. Hru začali společně zkoušet už v říjnu loňského roku. Nejtěžší je vlastně při tom všem, jak dlouho cvičíme, si udržet neustále takovou tu radost a pohodu z toho secvičování, protože nebudu předstírat, že občas nám to už všem lezlo krkem, takže je to vlastně i taková ta zkouška vydržet u toho díla, které je třeba náročnější, vyžaduje další přípravu. Tento obor navštěvuje celkem 9 žáků v rozmezí od 11 do 18 let a premiéry uvádí jednou až dvakrát ročně. V tomto školním roce jsme vlastně vystupovali v říjnu v muzeu v rámci muzejní noci s představením Sen noci svatojánské. No a teďka vlastně po zhruba asi 6-7 měsících je to Cesta kolem světa za 80 dní. Druhé absolventské představení proběhne 12. června opět v malém sále kulturního domu. V tuto chvíli je soubor zcela naplněn a pro příští školní rok nové členy nepřijímá. Přírodní hřiště, které je v parku, je obohaceno o 2 nové herní prvky, jsou totožné. Jsou to 2 zemní trampolíny, které slouží dětem od věku 3 let do hmotnosti maximálně 100 kg. A jsou to trampolíny, které jsme pořídili jako prvek zajímavý. Předpokládáme, že si na něm děti vyhrají. Je technicky nenáročný, na údržbu velmi příznivý, to znamená, že čas od času budeme muset pod trampolínami vyčistit to prostředí, které tam je od napadeného listí, trávy a dalšího nepořádku. Nicméně, pokud se osvědčí ten provoz, tak jsme připraveni takovéto venkovní trampolíny, zemní trampolíny umisťovat i na další dětská hřiště, protože si myslíme, že trampolína na hřišti má své místo.
Celkové náklady na pořízení těch dvou zemních trampolín se pohybovaly do 150 tisíc korun, to znamená 2x75 tisíc, na každou trampolínu necelých 80 tisíc. Samozřejmě to další umístění do dalších hřišť v Rožnově je odvislé od toho, jak se osvědčí to umístění tady v parku, především s ohledem na případný vandalismus. My jsme ujišťováni dodavatelskou firmou, že to je samozřejmě to anti-vandal provedení, ale nechci navádět nikoho k tomu, aby ničil trampolíny, aby zkoušel tu jejich pevnost, protože to zařízení určené primárně pro děti. Chceme dětem umožnit pohyb, to znamená, že prosíme všechny, aby k tomu přistupovali, takže je to opravdu dětské hřiště. Pro dnešek je to vše, uvidíme se zase ve čtvrtek, do té doby se mějte hezky.